Teď jsme po ránu byli jako ve fitku. Bylo to takové lehčí fitko, zaměřené spíš na dynamiku, výbušnost. Dneska jsem poprvé cvičil v nových botech, co mi Vincek koupil ve španělskou outletu, tak za tomu ještě jednou děkuju. Dobré, zač lásko. Dneska máme sluníčko. Teďka poprvé jsme na dráze a poprvé svítí sluníčko, takže paráda. Večer se půjdeme povozit na jednu dráhu tady kousek, tak s to vám taky něco natočíme, tak zatím. Jdem vařit. Takže ráno jsem ze srandy otočil klikama. Kliky se absolutně netočily. A teď jsme to teda s Vinskem se snažili nějak rozebrat. Dostali jsme se až k ložisku a zjistili jsme, že ložisko je úplně zatvrdlé, netočí se jakože vůbec. Nebo aspoň u mě, Vinskovi se točí jedna strana, ale tak to je taky k ničemu, že jo. Středy už jsou jako na odpis, to je jasný. Ty půjdou stejně nové, takže uvidíme, jak to půjde, no. Pokusíme se něco vymyslet a snad nám to vyjde nějak. Jsem tady cichol. Dvě mejpa, jedna zpítko. Dvě klase. Pes kantýna dráha, večerní trénink, dráha celá z betonu a trochu nás tady školí. Powerblocky. Pes kantýna. Vždycky. Dostáváme dobrou čočku.
po tréninku v PES kantině. Po ranním fitku nám dal trénink docela zabrat, šlo to znát. Ale já jsem si to teda hodně užil. Pan trenér si zaspomínal na staré časy. Dost. Jsem domluvil dráhu tady vedle Verony, kterou vede jeden borec, se kterým jsem závodil v 16 a v juniorech na Evropách. Bylo se na tom tak nějak podobně. Takže slovo dalo slovo, přijeli jsme tam a tam jsem potkal dalšího soupeře bývalého. A co mě moc potěšilo, tak byl fakt, že si mě pamatovali. No a po tréninku jsme chvilku vzpomínali na to, jak to dřív bylo, jak jsme spolu závodili a mě to udělalo strašnou radost. Takže máme za sebou užitý den, další a vidíme se zítra. Dobré ráno, máme 1 hodinu ráno a s panem trenérem jsme nějak neměli spaní, takže došlo na rozhodnutí, že se půjdeme na chvíli proběhnout. No jo. Zážitky. Takže máme po... Hej. Pojď. Máme po dopoledním a odpoledním tréninku. Dělali jsme v podstatě dopoledne a odpoledne to samé, akorát odpoledne jsme tam přidali třetí rovinku, protože větrné podmínky se zlepšily, tak už to šlo. Cítil jsem sám docela bezpečně, což jsem byl překvapený, tak z toho mám radost. Od včerejška tam sázím docela konzistentní starty dobré, to mám taky radost. Teď už je potřeba zapracovat na detailech na první rovince, aby byla fakt jako ideální. Dále jsme jezdili druhou rovinku, zkoušeli jsme to i za sebou dneska jezdit.
Je to docela těžké, protože se musíte soustředit na jezdce před sebou a zároveň na ty skoky, tak to není takové konzistentní, jako když jezdíme sami. Od včerejška je tady sama Maranováček, ten se postupně zvyká. A ještě k tomu našemu nadějnému běhu v jednu ráno, asi si z toho neberete úplně příklad, protože spánek je hodně důležitá věc pro sportovce, regenerace a takové věci. Sám si ho docela hlídám, ale neměli jsme spaní, tak prostě z prdele jsme šli vyběhnout, ale musím se na ten spánek dát teďkom pozor, no. Takže to je ode mě vše. A za chvíli přijde Vítěz Louka se za náma podívat, tak ten nám taky řekne nějaké pocity k tréninku. Tak zatím čus. Mám za sebou středeční a čtvrteční trénink. Nejvíc jsme se zaměřili na druhou rovinku, jak jste mohli už slyšet. Myslím si, že jsme na tom vypadli už o dost líp než u minulého videa, což bylo reprezentační soustředění. Zároveň jsme pilovali i třetí rovinku poprvé, protože nám nefoukal proťák a už jsme si to hezky najezdili. Naskákali jsme to celý, myslím si, že jsme u toho vypadli hodně dobře. Trenér byl taky spokojený. Pak jsme hlavně startovali, což děláme furt, každý den dokola. Dneska jsem byl asi nejsilnější na startech, co jsem zatím kdy byl. Zahájil jsem svůj nejrychlejší čas a skočil jsem si konečně troják v podle době, protože trať není úplně v pohodě, je furt promáčená a je měkká. Takže dneska už to bylo docela slušný, plus ještě je tam furt proťák, vítr. Takže dneska už byly příznivé podmínky docela a už jsem si to hezky naskákal, takže dneska obrovská spokojenost a uvidíme zítra, no. Včera jsem za klukama dorazil, první trénink jsem se tak jako rozkoukával na dráze, moc by to nešlo a odpoledne už jsem pak s klukama šel na velký start a dneska už jsme to pilovali a myslím si, že je to lepší a lepší. Tak Marku, jaké to je? Bude to velký. Rytmický. Přesně pro nás. Papi, co pop and down? Je to velký, rytmický. Přesně pro nás. Že vole, to skákal poprvé. Kubi! Jeď! Máme odpoledne, předposlední den. Padlo rozhodnutí, že odpoledne nakonec nebudeme jezdit, protože stejně fouká, jsme celkem unavení a zítra se pokusíme ten dopolední trénink co víc napálit. Dopoledne to bylo jenom o druhé rovince a o startech. Natočili jsme si nějaké záběry na Instagram, na Reelska. A starty až na to, že foukalo, tak celkem nám šly, bylo to v pohodě, takže já jsem spokojený. A zítra ten trénink napálíme, no. Pokusíme se o dvě rovinky v kuse naplno. A to bude vše. A zítra domů, no. Tady Vítěz Loukal. Já jsem zatím moc spokojený. Teda Kuba řekl všechno za mě, takže nemám skoro co říct, ale jak vidíte, teďka jsme spolu do diváků, protože potřebujeme nějakou pauzu, aby jsme to zítra zvládli, protože nás čeká, jak říkal Kuba, nějaký celý dráhy, polodráhy, nevíme, asi dvě rovinky pojedem. Doufám, že nám vyjde počasí, aby se mohli natrénovat velkou a ne malou. Ne, aby se mohli jet z velké a ne z malé. Přesně tak, teď akorát natáčíme mladěchy tady, tak vám pak ukážeme nějaké povedené záběry jejich. Tak zatím. Dar.
12-denní pobyt v Itálii máme za sebou. Uteklo to jako voda. Asi bych tady ještě zůstal, nevím co kluci. Ale... Já taky. Určitě. Ale rozjezdili jsme se slušně za těch 12 dní, takže na sezonu jsme připraveni, cítíme se všichni dobře a těšíme se na nejbližší závody, na Open Season a na Evropský pohár v Zoldru. A tímto ukončuju náš druhý vlog. A děkuji všem, co mě nějak podporujou a zase příště. Zase příště u dalšího videa. Tak zatím.